Hej, Davide! Sodoma Gomora. Sodoma Gomora. Kubla. Příští zastávka. Dvorce. Slyšíte zase 120 dní Sodom v Praně, že je to dobrý titul. Jo. Zítra. Do knihovny a najít 120 dní Sodom. Ne? A je to dobrý žánr. To je žánr nebo je knížka? To je knížka s žánrem. Ale to neznám. Takový knižka neznám. A to je ta knižka bez žánru? Můžu jen zase. Prosím vás. Ne, to je zase celá jako těžce popisuje. Vždy druhá. To je taková hodně. Jakoby o obsahu. Ale není o obsahu. Что на нём?